A pak začal jezdit na motorce. Jo? A začal tam takhle prostě úplně bláznit a šílit, jo? Prostě úplně extrémně. A pak k němu přijdu a říkám, já figy, jo? Co je grasle? Co se stalo? Já jsem ožralý, to je silný. Kámo, to je silný, ale víš, že to má, víš, že to není ani 42, jakože. Ne, kámo, já jsem si dal tolik, ale kde se však ta lehmenka je úplně plná. Takže, dámy a pánové, mimochodem chcete slyšet joke, jenom takový hezký joke. Víte, co je, když grasl říká příběh? Víte, jak se tomu říká? Takovej mini příběh. To dva žeskeři, i v ten čas kurva letí. Za chvíli jsem muž a jsem tu čtvrtoletí. Jestli se uvidíme, asi se políbíme. To co? Zavníky, co? Ale... co? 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 Jebe? Co to právě řekl? Jestli se uvidíme, tak se políbíme. Dáme pánové, pan Děrák tu zandal, kámo, coming out, jak svení jebe vám. Njuf. Ej, počkej. Dneska se docela chcát. Přišti to, a co? Ace? No Ace ne. Ček Ace ne, vole. Ice. Tak vole, to je něco jako, když řekneš Ice a Ace, vole, všichni ví, co jde, vole. Jděte do prdele, vole. No a co, vole, se z toho posadte, vole, no. Já si ještě napiju, osvědím si jazyček. Njuf. Neumí číst, figreza, neumí číst, já jsem úplně v prdele. Figi už má náladu, drž hubu, teplouší. Já dostanu plán. Njuf. Dámy a pánové, něco zahrát, co si dáme? Hej, GTA 7 na telefon. Uno 10 na telefon. Ne, co můžeme jen tak zahrát for fun? Samuraje. Njuf. Jak to může být? Neříkej mi, že to je... Genixy. Njuf. Jak se řekne česky? No, Genix. Kámo, reálně, počkej, reálně, ty jsi to poznal podle toho péra, kámo, ty jsi to poznal jenom podle toho péra. Kurva, je to možné? Co tam máme? To je nějaká, vole, indiánská stezka, tohleto. To je, vole, nevím, vole, já mám v píči. A pecka je tam. Jo, já vím. Ježiši Maria, ale to bylo tak na hovno udělané, kámo. Ty jsi to fakt v životě neviděl asi, jak to vypadá. No. Ty neznáš tu barvu na... To bylo avokádo, kámo. Nikukádo. Njuf. Tak, a toto je to jídlo, ano. Co, barvička se žere. Pánvička se žere, jo. Tak tady toto víte, co je? Struhadlo. Toto, vole, toto. Brambora. Raší, no, a z tohoto to jde na tady toto, a to je co? Ty panděráku, ty jenom z... Bramborák, čurák. Počkej, musím se trošičku rozejmat. Aaaa, ježiši ne! Já jsem si neměl stoupat, to jsem ještě zhoršil. Dobrý. Klid, dobrý. Dobrý. It's hard to explain.
thinking about you, boy.